Dobrý večer. Je možné, že na začátku třikrát uslyšíte přivítání a třikrát poděkování. Hlavně bych chtěla poděkovat charitě a koledníkům, kteří se na tom přičinili nejvíce, a byla bych moc ráda, všichni určitě budeme moc rádi, když budou v tomto pokračovat. Děkuji vám všem. Vaše cesta k víře? Já jsem rodákem z vesnice z Rybné nad Zdobnici. Moje maminka je věřící žena s milujícím srdcem. Tatínek, ten chodil do kostela pouze 4x do roka, Vánoce, Velikonoce, pouť a jednou pro radost mamce, jak říkal. Já jsem chodil ministrovat a potom, když přicházel věk někdy kolem 15 let, tak to, co bylo zvykem a víceméně bylo dáno rodiči, tak přicházelo do osobní zkušenosti a do osobní víry. Bylo takové krásné období hledání, objevování osobního Boha. Pak jsem se dostal na vojnu na 2 roky, předtím jsem už rok a půl pracoval. A na vojně došlo k hodně osobnímu setkání, kdy jsem vnímal, že mě oslovil Bůh v tichu, a já, přestože jsem chodil tenkrát s dívkou z nedaleké Litomyšle, tak jsem se rozhodl, že půjdu cestou kněžství. Jak začala vaše kněžská služba? Já jsem po absolvování semináře, a to bylo 3 roky v Litoměřicích, 2 roky v Praze, roku 1992 byl vysvěcen na Jáhna a moje první místo byl Jičín. Z Jičína jsem po půl roce přešel do Trutnova a v Trutnově dozrál rozhodnutí otce biskupa Karla Otčenáška, že mě vysvětí předčasně. Takže já jsem 8. května byl vysvěcen na kněze. V tom Trutnově jsem byl chvíli, působil jako jáhen, chvíli jako kněz, a zhruba v polovině září roku 1993 mě biskup poslal sem do České Třebové. Jak vás přijali českotřebovští katolíci jako mladého muže?
Farnost se těšila na změnu, protože tady byl otec František Kettner, už byl starší, no dneska se dostávám tak trošku do jeho role, když jsem taky starší a možná, že někteří by čekali změnu, tak tenkrát ta farnost tu změnu očekávala, přijali mě, všichni jsme se těšili na to, že můžeme dělat věci, nové věci, a ta farnost opravdu potřebovala proměnit. Takže to přijetí bylo srdečné, já jsem rád říkával a říkávám, že ta mentalita České Třebové je tak trošku spojená s dráhou a nádržáci vždycky byli připraveni jak na změnu, na to, že jim někdo řekl, jdeš do služby zítra, a prostě nebyl problém tady dělat nové věci v té farnosti, já jsem to moc oceňoval. Dalo by se říct, že to bylo velké město, říkal jste, město nádražáků. Já bych řekla, že tady to katolictví moc silné nebylo. Je to tak? Je to tak. Když se podíváme třeba do sousedního Litomyšle, je to přes kopec, ale je tady úplně jináčí mentalita. Já jsem s lety ocenil, že jsem se dostal právě sem do České Třebové, protože i ten vztah ke mně jako knězi nebyl automaticky, nebyl daný nějakou společenskou noblesou, a ty vztahy, které člověk vytvářel, byly vždycky na základě toho, že jsme se buď jako rozuměli lidi, že jsme se vzájemně nějak cíli, a nebo jsme si třeba i nesedli. A tohle to bylo pro mě velkým darem a dodnes si toho jsem rád, že jsem byl poslaný právě jsem do České Třebové. Letos máme tento velký kostelní betlém postavený i s dálinou, která byla restaurovaná v 1972, stejně s figurkami. A protože je poměrně objemná, což je vidět, že nám tady zabírá vlastně celou levou stranu lodi, tak je stavěná poměrně výjimečně. Skutečně z literatury máme to datum někde kolem roku 1930, pokud se nepotvrdí, že je i starší a měl by být nějakého tyrolského původu. Tak, jak to bývá, ty figurky časem se setře barva nebo potřebuje opravit, sem tam nějaká spadne. A tak v roce 1972 se Betlém objednal na restaurování do chrámového družstva v Červeném kostelci a od té doby vypadá takhle hezky. A když sem přijdou děti, tak já říkám, děcka, který figurky se vám nejvíc líbí, jo? A teďka kluk řekne, je tamhle ten voják, jako jo? A holčičky zase, a mě ovečky, jo? A slon vždycky zabírá, velblou vždycky zabírá. A pak někdo řekne, a mně se nejvíc líbí Ježíšek. A já řeknu, děkuju moc, jo? Nebo Panna Maria, jo? Tak to mě jako dostanou děcka. To je moc hezký. Pane děkane, bude to téměř 30 let, co jste tady sloužil. Co všechno se vám povedlo za tu dobu? Já bych chtěl říci, že jestli se něco povedlo, tak to není jenom mnou, ale je to dobrýma lidma, které jsem tady za těch 30 let potkal. A to jak ve farnosti, tak v městě a v jeho složkách, institucích i na radnici. A já bych toho chtěl využít. A všem lidem, s kterými jsem mohl nějak spolupracovat, bych tady chtěl poděkovat. Potkal jsem tady v městě opravdu krásní lidi, tím vždycky říkám, že myslím jako i na jejich hodnotový systém, na jejich vůbec vystupování. Je to takové moje bohatství. Takže já chci prvé řadě poděkovat. Samozřejmě, když se potom podíváme, co někde zůstává za člověkem, no tak asi takové ty neviditelnější věci jsou spojené s těmi našimi kulturními památkami, s kostelem svatého Jakuba, s rotundou svaté Kateřiny, s kaplí na horách,
ale i třeba s rekonstrukcí varhan, s varhanním koncertem. Musím taky říci, že se podařilo faru otevřít veřejnosti. Ještě před covidem farou procházelo v zimním období 250 lidí, takže já jsem vždycky chtěl, aby ta fara byla otevřená. Taky když jsme tu faru upravovali, tak jsme i vizuálně chtěli, aby nepůsobila nějakým nedobytným dojmem, ale aby ta určitá otevřenost, která je vidět, signalizovala, že jsme jako církev, jako farnost, otevření vztahům s městem, vztahům s lidmi. Práce probíhají dobře, to je to vidět. Nyní máme sundanou první část lešení u věže kostela svatého Jakuba. Renovace fasády, která už za těch posledních 30 let dožila, obzvlášť tady z té západní strany. Dále je toto restaurování kamenných prvků a třetí práce, které s tím jsou spojené, to je sanace zdivá odvlhčení. Mě milé překvapilo, že když jsme vylezli nahoru k těm žaluziovým oknům, ve kterých je ostění a nad ním je potom ten ciferník, že na vrcholu tohoto ostění ze západní strany jsme objevili letopočet, o kterém jsem vůbec nevěděl, a je tam letopočet 1798. Možná, že právě v tomhletom roce byla dokončena hrubá stavba kostela, protože druhý letopočet, který potom máme na kostele, je tady na té dedikační desce nad chodem kostela a tam už máme 1801 v smyslu, že ten kostel už byl dokončený a hotový. A co je zajímavé, že když jsme nahoře objevili na tom ostění ten nápis 1798, tu dataci, tak nad ním je vtěsnán ještě jedno datum menší, které souvisí s opravou kostela po požáru na konci 19. století. Tak tam ještě vtěsnáno druhý datum. To, co nás trápí, je samozřejmě exteriér. To bude záležitost příštího a popříštích let. Provoznit odtok dešťové vody, který se nám v průběhu let někde ucpal u některých odtoků, o zelení okolo kostela, která je značně nesourodá, a když už budeme mít tu dominantu tak krásně opravenou, tak aby ta zelení tomu odpovídala. Poslední práce, která se vyskytla, oprava číselníku, ciferníku na hodinách, které jsou na věži ze všech čtyřech stran. Až když jsme postavili lešení a dostali jsme se k ním, tak jsme zjistili vlastně, že jednak to zasazení, usazení, připevnění bylo poměrně v havarijním stavu. Zjistili jsme, že ty ručičky mnohdy byly různě poškrábány, možná, že i od ptactva, které se na to sedlo, a museli jsme přistoupit ke zlacení všech těch ručiček i čísel, římských číselic a opravu těch ciferníků. Takže najednou nám přistála během týdne faktura na 35 tisíc korun a to máte raz, dva. S pracemi jsem spokojený. Myslím, že ty firmy, které se tady setkaly, tak já to řeknu ze svého možná laického pohledu, protože nejsem ani stavář, ani nejsem restaurátor, ale mám dojem, že dělají dobrou práci a mám dojem, že to jsou i lidsky takové příjemné kolektivy. Kam budou tedy po srpnu vaše kroky směřovat? Otec biskup Jan Vokal mi daroval sabatický rok. To, co je běžné třeba ve vysokoškolském prostředí, že profesoři po nějakém čase mohou odejít a načerpat, tak u mě to dozrálo nějak teďka s tím výročím. Otec biskup mě vyšel vstříc, dal mě poměrně velkou
svobodu v tom, jak ten sabatický rok uchopím, takže já odcházím do Říma. Před 2 lety jsem se přihlásil na postgraduální studia. Je pravda, že poslední rok to teda hodně šídím, tak mám co dohánět. A moc se těším, že v tom Římě, kam jdou vlastně ostatně všechny cesty, takže trošku se člověk nadechne a uvidí věci z nějakého širšího, z širších souvislostí. A potom? A potom to ví Pán Bůh. Nevím, byl bych rád, kdyby mě otec biskup poslal ne někde na druhý konec diecéze, ale někde poblíž České Třebové, no rozhodně si nemůžu vybírat, nevím, co bude, to říkám, asi neví ani otec biskup, ani generální vikář, ale to, co otec biskup ví, je, že tady mám doma opravdu za těch 30 roků. Víte, když jsem přišel před těmi 30 lety do Třebové, to bylo těžko, já jsem z vesnice a tam jsme se všichni zdravili a já si pamatuju, jak jsem šel tady po té Hybulově ulici a člověk nikoho neznal, to bylo pro mě těžké. Dneska jdu po té Hybulově ulici a člověk se zdraví téměř se všemi lidmi, které potkává a prostě mám tady doma a jednou bych taky se rád sem vrátil na důchod. Máme to tady ta 6. ročník. Ani jsem nečekal takovou účast, protože furt hrozí nějaký deště, ale vypadá to dobře, no, je nás tady hodně a jsem spokojený. Ještě čekáme na pana faráře. Setkání s otcem Milošem Kolovratníkem, který je velkým obdivovatelem těchto strojů, se stalo tradicí. Letošní novinkou byl ještě písemný podepsaný doklad o požehnání s osobním vzkazem. Každý rok je tato slavnost dokonalejší. Letos zde bylo na osobních setkáních požehnáno 16 motorek. To je dobrý. Můžu? Jo? Tak je jedna pro tebe na pamatku. Tak jsem si nevzal. Dobrý dopoledne. 14, že vás tady můžu znovu po ruce pozdravit. František ze mě udělal spisovatele. Zjistil mě, že každému z vás mám něco napsat, ale já to udělám rád, protože se mi to moc líbí a dělá to moc hezky. Každý má cech má svoje patrony, hasiči svatého Floriana. Každá obec má svého patrona a řidiči mají patrona svatého Krištofa. Dobrý, jste v obraze, tak já už vlastně můžu končit. A znáte tu legendu, je takový smyšlený příběh, jak ten Krištof má přenést přes řeku malý dítě. Tak se dá na ramena, jde a každým krokem to je těžší a těžší. To je zvláštní. No a tak jsem měla do řeči a ptá se, jak se jmenuje, a říká, já jsem Ježíš. A ta tíha, kterou neseš, to je ta tíha, kterou nesu já, tu tíhu celého světa a všech těch lidských osudů, jo. A na tom příběhu je krásný vlastně, že ten Krištof spojil tu svoji cestu vlastně s Ježíšem. A proto si ho ti, kteří jsou na cestách a motoristi, vybrali jako takového patrona. Takže já bych vás dneska chtěl svěřit do jeho přímluvy a taky do přímluvy Boží. Abyste cítili, že ty vaše cesty jsou spojené s ním a s Ježíšem a že taky umí uníst ty naše těžkosti života. Sebastiana, takový dár. Pane děkane, na co všechno budete v souvislosti s Českou Třebovou vzpomínat? Věřím, že toho bude hodně. Víte, byla mi dopřána zkušenost 30 let jít s lidmi. To je obrovská zkušenost, že mohu vidět, možná jako, jak se říkal, jako rodinný lékař, vidět, jak to požehnání v těch rodech a rodinách postupuje dál, ale někdy taky naše nějaký člověčiny. Jo? Takže to je obrovská zkušenost. Určitě budu vzpomínat také na hezké ekumenické vztahy.
musím poděkovat i bratřím a sestrám z ostatních církví v České Třebové, že jsme vždycky spolu hledali cestu a spolu jsme tvořili společně. Chtěl bych taky nějak vzpomenout ve vděčnosti na ty všechny lidi, kteří mi dali důvěru, ať jsem je mohl doprovázet, zpovídat, anebo třeba, když přišli lidi, a teď nevím, si to můžu říct, ale přišel někdo z úřadu a říká, pane faráři, dalejte mě becherovku, dneska to je hrozný den. Tak jsme tady vypili becherovku a učil se pracovat. Takže takové lidské důvěry jsem si moc vážil, že jsme se mohli pozbuzovat. Byla zasnoubená s Josefem. Ale dříve, než spolu začali bydlet, ukázalo se, že Maria počala z Ducha Svatého. Protože její muž Josef byl spravedlivý a nechtěl ji vydat pohaně, rozhodl se, že se s ní tajně rozejde. Když už to chtěl udělat, zjevil se mu ve snu anděl Páně a řekl Josefe, synu Davidův, neboj se k sobě vzít svou manželku Marii. Vždyť dítě, které počala, je z Ducha Svatého. Porodí syna a ty mu dáš jméno Ježíš. Když se Josef probudil ze spánku, udělal, jak mu to anděl Páně přikázal. Vzal svou ženu k sobě. A když se Marii naplnil její čas, vydali se spolu na cestu do Betléma. A já bych vás chtěl všechny poprosit, jestli bychom je na této cestě do Betléma dnes mohli doprovodit. Matka Krista Pána. V těch dnech vyšlo nařízení od císaře Augusta, aby v celé říši bylo provedeno sčítání lidu. To bylo první sčítání a choval se, když byl v Sýrii, místodržitelem Quirinius. Šli tedy všichni, aby se dali zapsat, každý do svého města. Také Josef se odebral z galilejského města Nazareta, z Hůr do Judska, do města Davidova, které se jmenuje Betlém, protože byl z rodu a kmene Davidova, aby se dal zapsat spolu s Marií, sobě zasnoubenou ženou, která byla požehnané ústavu. A já děkuji vám všem, kteří je na jejich cestě doprovázíte. Pokřtil jsem tady 70 až 80 lidí. Pro mě to je znamení, že člověk stále hledá, že je otevřený, že potřebuje náš život mít nějaké spirituální zakotvení. Také bych chtěl nějak ocenit, že to společenství naše tady v kostele zůstává i po tom koronaviru početně stejné, protože vidím, že v některých farnostech, které jsou tradičnější, tak to období epidemie, kdy se lidé nemohli scházet, s nimi docela jako zahýbalo a že ty počty se značně zredukovaly, ale tady mám dojem, že opravdu, kdo chodil před koronavirem, tak chodí i nyní. A něco to říká o tom společenství, že opravdu lidé vědí, proč do toho kostela chodí. A třeba se mi teďka i vybavuje půlnoční bohoslužba. Opravdu musím říci, že pro mě to je zážitek slavit ty půlnoční tady. Jednak to je díky krásnému doprovodu
sborů a vůbec nástrojů a panu Mimrovi. Ale když se podívám do kostela na ty lidi, které třeba vidím jenom jednou za rok, a když vidím tu jejich obrovskou soustředěnost, to, jak naslouchají, jak jsou otevřený tomu kulturnímu rozměru, ale i spirituálnímu, tak já opravdu se vší úctou musím říci, že to je pro mě zážitek a že tam prostě potkávám krásný lidi a to budu strašně rád vzpomínat. Pane děkane, já vám moc děkuju a přeju vám, jděte s Božím požehnáním tam, kam vás právě Bůh povede. Thank you.